Česká republika i Slovenská republika jsou pouze korporací, nejsou státem, protože v současné verzi Listiny základních práv a svobod, která je nedílnou součástí naší ústavy, tak je v článku 42 odstavec 1, že pokud rozumíme pojmu občan, jedná se o občana České a Slovenské federativní republiky. Navíc máte hlášení o narození dítěte, který je důležitý, abyste měli u sebe, že jste se narodili jako Čechoslovák a dokonce, pokud máte děti, můžete určit v rámci práva národa na sebeurčení, že vaše děti jsou taky Čechoslováci. Takže soudní řízení, pokud k němu má dojít, tak porušuje Listinu základních práv a svobod. Musí vás soudit pouze ve vaší přítomnosti, to je další, musí vám doručit tu obsílku a musí prokázat vlastní oprávněnost k úkonům, aby se mohli nazývat, že jsou nezávislí ty soudy, což jako soukromí firmy vůbec být nemohou. Takže tady v tom bylo zavlečeno a podvedeno přes 15 milionů Čechoslováků, který tímto vlastizrádným způsobem byli zavlečeni do dvou korporací Česká republika a Slovenská republika. Nebyl podveden a ojebán jeden člověk, ale bylo jich víc jak 15 milionů. Aby někdo používal ke stotožnění okupovanou veřejnou korporací Německo s tím, ještě s výhruškami, že sem nakonec Němci vlítnou, protože pokud víme, po druhé světové válce jsme byli v zóně východního vlivu, to znamená až po Německou demokratickou republiku to bylo rozděleno, že jsme byli pod vlivem vítězné mocnosti Sovětský svaz s nástupnickým státem Ruská federace. V roce 1989 byl účetní zůstatek 140 bilionů korun v Československu. No a někdo dostal nápad, že možná jeden modelový případ ušlé mzdy v Německu by se mohl hodit pro ovládnutí státu. A to si myslím je absurdita, kde pokud jste si mysleli, že zlodějina největší bylo ukrást a prodat Karlštejn, tak tady je pokus ukrást a tímto způsobem zobchodovat Československo, protože ani pan Šťáva, který ho u údajné škody a poškození u Diag Human, která má být 15, možná už teď 16 miliard korun, nedostal nápad, že by tímto způsobem ovládnul Československo, ale vidíme tady evidentní snahu vykrást, vytunelovat bohatství Československa, předlužit a pravděpodobně nakonec prodat takto zadlužené korporace předem vybranému vlastníkovi a kdo by to měl být, tak o tom už se možná ty, kteří to chtějí takhle vykšeftovat, podřekli, takže jejich legitimita není ani ty nároky vůbec žádný. Ať si zbalí ty svý miliardy, který si nárokujou po korporaci Česká republika a táhnou. V žádném případě nemůžeme souhlasit s ovládnutím státu Československo tímto způsobem, protože o tom budou rozhodovat vítězné mocnosti a to bude Spojených státy americký, prezidenta Trumpa a Ruská federace prezidenta Putina.